Ježíš Maria, proč je tady zácpa? Proč mi to děláte? Proč mi jedeš do cesty, ty vole, jeden oranžovej? Ach jo. Hele! Vystup. A nastoupím a nechám tě tady, mě vůbec nezajímáš. A já bych ho měl rozjet. Protože on tady bude chodit a já se tady pak budu přemýšlet. On mě zabije. Tak. A jde po mě Polda. Ale to mi nevadí, protože... Hele, já jsem rovnou tady u cíle. Žuši, zase tenhle žlutej vůl. Vystup. Uteč! Jsi to odpráskli pod nohama, to jsou blbci. Oni se tam upálej. A mission complete, no. 1 300 000. Ale jde po mně hodně Poldu. To se mi nelíbí. Auto, prosím, dejte mi auto. Poldy ne. Oni nezastavují, parchanti. Tak to bylo těsné. To bylo jen tak tak, na poslední milisekundu. Už mě zabasovával. Uf. 1 300 000. To je furt málo, ale. Mám 8 na sobě. No jo, 8. Škoda, že na začátku se mi to nepovedlo. Už bych měl 9 nebo 10. Tak. Takže zase do Greek Heights. Tentokrát to musím vzít rovně nahoru. Padni. Ještě, že mám tohle hubený auto, který se všude vcucne. No, takhle se mi to líbí, když jedu prostředkem a oni jsou nalevo napravo. Já se nemusím vyhýbat, ale už tam mám šipku. Ale tohle je šipka sakra do jiný čtvrti. No dobře. Tak ty hřbitovy bych si dal docela. Ale já tady zvládnu všechno. Tady kocím. Něco míru milovnýho byste mi mohli dát. Zase na čas, jo. To teda nechci. No a se tam teda pojedu podívat. 50 to by mělo být blízko někde. Tak na schvál pojedu na druhou stranu. No, tak já se tam teda čouknu. Prostě se tam podívám. Na to, že tam to mám tak málo času. Drze daleko přímo, bych řekl. Samá bedna, si to nemůžu brát. Jo, to je tohleto. On tam rozbíjí ty auta. To já mu v tom bránit moc nebudu. Je zlej. Jsem asi neudělal nejlíp. No, sejmu jsem jednoho, jenže ono jich je tady víc a já už nemám vestu, no, takže nazdar. Já to vám kašlu. Co se stalo? Spáchal se ve vraždu nebo co? No, hlavně, že poměrou Poldové. No, tak to byl super kšeft, tohleto. Machine gun. No, takže já zase musím do lakovny. Teď teda nevím. Jsem tak trošku rozsekaný na hadry. Ale já jsem dole, tak je to dobrý. No tak. To by mělo být v pohodě, kdyby tady neblbnul nějaký přiblblej Polda. Zmizne, nezmizne. Ale já to můžu obět. Snad. Můžu? Nemůžu. Tudy ne. A tady prostředkem? Taky ne. Ježiši Maria. Už zmizel, tak je to dobrý. Tak, přelakoval jsem auto na modro. Co tady troubí? Bláznili.
Takže zase rovně, to dojedu teda... No, ten hřbitov bych si mohl vzít. Třeba mi to ale minule jenom vyšlo a teďka už mi to nevíde. Motorkář. Pako na kolech. Tak, taky jsem měl motorku. Tak kolik to je? Jeden poslední tady je. No jo, takže tenhle ten si vemu. Jo, to je můj oblíbený hřbitov. Tam totiž, když to failnu, tak tam rovnou můžu zůstat. A jakože já to nemám vestu. To není dobrý. Ale nevadí. Vadí. Ono to vadí. Asi seženu někde. Když už mám 1,5 milionu, tak je škoda tady dělat blbosti. A riskovat bez vesty. Nějakou zbloudilou kulku. Tak když já se podívám zase na mapu, to bych si ji nesměl zavřít, jo? Jasně. A bože. No já si ani neobnovím. No takže jsem bez mapy, no jasný. To je tak, když máte prohlížeč otevřený v anonymním okně, tak to nemá historii. Takže pro armor si nejedu. To má taky svoje výhody. Nemusím se zdržovat. Tamhle je bedna. A tady v prostředku nebude určitě armor, takhle na ráně. Samozřejmě, že je tam machine gun. No já už jsem v hrobě, sakra. Tam budou ty limuzíny. Tam musí nějaký auto, který není úplně rozsekaný na hadry. Trošku se tam... No tohle rozhodně ne. Trošku se tam porozhlídnou. Ježíš, dejte mi něco takovýhleho. To je možná moc velká plečka, tohleto. No. Ale tam byl armor vlastně, nahoře. Pešky tam nejdu. Tamhle možná. To bude možná ono. Radši vylezu. Ne, to není ono, tak to bylo ještě vejš. Nesmím přejít, že ty hroby, tady ty malý tečky, ty jsou nejhorší, o ty se zaseknu. Tady to přejedu, ale tu tečku... No, tu se zaseknu. Tak, tady by to mohlo být. Jo, dobrý. Tak teďka se tam jenom tak jako narychlo porozhlídnu, jako... porozjeduje. To nikdo není. Teď můžu všichni zajet, protože stejně po mně půjdou všichni poldové. A dole je nějaká lakovna, mám dojem. Tak kde jsou? Jo, tamhle stojí. Jo, já jsem je vyplašil nejdřív. Tak to jsem teda... Já musím vyplašit znova. Až potom je rozjedu. Trošku to pokropím. Tak, třeba jsem někoho trefil. Kde jste se tady vzali, vy parchanti? Když tady nikdo nebyl. Jde po mně. Teda ztratil jsem všechny. Já jsem ztratil všechny vesty. Prčic. To není dobrý. Polda jde ještě ke všemu. Ježíš, tady je taky. To umřu. To je mi jasný. S tímhle ovládáním. No tady vystřílím všechny náboje k ničemu. Jak to, že on míří tak přesně, já nemůžu nic. Jsem ještě netrefil ani jednou. A, je po něm.
Ještě je tam jeden, ale. Potřebuji tu limuzínu. Potřebuji nutně tu limuzínu. Dej. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. První krok je splněn. Tak. Dobrý, dobrý. Žiju. Uf. Teďka ještě se tady takhle projedu. No tady v tom FPSu teda nic vůbec nevidím. Sakra. Telefon je tvrdý. Ty budeš střílet, tak. Pelnice. Ještě někdo? Jo, ještě někdo tady pifá někde. Já tady bohužel nic nevidím. Chtělo by to tak aspoň 30 FPS plynulejch. A ne tady to. Tady seš. Tak. Ale teďka bych je neměl nechat utíct. Což se bude dělat hůř teda. Protože oni když utečou, tak je budu honit po celém městě. To se mi teda vůbec nechce. Takže jak jim to tady zablokuju? No já jim to vlastně můžu zablokovat. Takhle. Tudy se neprocpou, dolů nepůjdou. No a jsem si jistý, že oni tam už nejsou ty střílecí. Já nevím. Jestli jo, tak je po mně. A myslím, že se mi sejmu všechny. Tyhle by už měly být jenom utíkací. No. Poldové jdou. Naštěstí taky netrefí dovnitř. Doufám. Tak kde jste? Tady běhají nějak. Tak. Trefuju je. Doufám, že jo. Tak. Ještě někdo. Ty vado, už nemám náboje skoro. Jsem se tady rozjel. Neříkejte mi, že není zaplaté, je to dobrý. Tak. Pěkte. A je to. Skoro 2 miliony. Tak jsem to tady vyhřbil všechno. Akorát teďka musím do té lakovny. No. To je horší. Si tady radši posunu tuhle hnusnou mapu. Kde mám šipku? Já nemám myš. Tady. Posunu si sem aspoň tuhle hnusnou mapu. Tam aspoň vidím lakovny. Já jsem v hrobě. To je tamhle. Tady nikde lakovna není. Co to je za blbost? Já musím být někde jinde. Tady byla lakovna dole, ne? Nebo si to s něčím pletu? Do prčic. Tak s tím jsem nepočítal. No jo, tady lakovna nebyla. Ježišmarja, jsem jel s tou limuzínou až na svý místo. No jo, ježišmarja. To ještě není dobrý. Polda. Já si vemu tu horní. Oni mi zmizeli. No tak to je ještě lepší. Tak to jsem nečekal. Co teď budu dělat? První přijedou poldové, odprásknou mě a je po mně. Poldo, ty blbče. Nemůžu čekat. Musím jít. Tak. Ježi, ono mi to někam ukazuje zrovna. Ne, já musím do lakovny. Do té mojí, která je dole. Vím, kde je. Všechno v pohodě. Támhle byla bedna. Já můžu všechny zajíždět. Nemusím se ničeho bát. Nemusím jezdit dolů, protože tam tudy se stejně nedá. Jedu takhle, protože jedu správně, ano. Nedávejte sem žádný. Ježíš, tohle troubící auto tady zůstalo. Oh, bože, to jsou nervy. Takže já mám 2 melouny. Kolik já potřebuju?
Myslím, že 4. Takže jsem v půlce. Násobíš 9. Tohle auto mě tady rozčiluje. Tak, jedu za šipkou. To bude normálně k telefonu, že jo? No, on jde snad úmyslně do mě. Nahoru asi nechci. Já to vem tady spodem. Vidím. Ty by to chtělo nějaký frenzáky, ty auta. Hele, armor. Ty auta s těma autíčkama. Ožralej polda. Druhej klíč. Bych si měl taky nějak zapamatovat. Jeden ten tam mám zapamatovaný. Ale druhej. Ježišmarja. Druhý je pod telefonama napravo. Jenže tyhle telefony nenajdu už příště nikdy. Jsem rád, že je najdu, když je mám najít. Z jedné strany polda a z druhé strany člověk pod autem. No, asi něco na čas, jenom 60 sekund, takže to brzo nestihnu, tak budu moc pokračovat potom. Je to daleko. Polda se otáčí na dálnici, no viděli jste to. Pak to tady nemá takhle vypadat. No, tak tam nemůžu tady dojet. Ale mám zrovna rychlý auto, takže teoreticky bych měl tam dojet. Jo? Ale to by to nesmělo být. Úplně někde jinde, že jo? Myslím, že jsem tam neodbočil. Ale tady jsou nějaký... Tady tam se prostě nedá tudy. No. Tak jedu jinam. Ukazuje mi to jinam. Tak jedu jinam. Polda po mně nejde. To je důležitý. Ježiši, co zase? No, tak to já radši teda vystupuju a jdu si vzít nějaký normální auto. Třeba tohle. To se mi sice nelíbí, ale aspoň se s ním dá jakž tak jako někam dopravit bez toho, abych ho buď rozsekal moc rychle. No, tak já nevím, kudy tam teda jako. Tak ještě to zkusím horem. Horem. Sporem. To by možná mohlo jít. Kam je to sakra žené? To není k telefonu, ne? Tak daleko, že by mě to hnalo. Zabít ho mám. Teď mám někoho zabít, jasně. Teď mám zabít toho, kterýho jsem měl sledovat. Jsem rád, že jsem se někam dokodrcal. Tam bude tady pod mostem, že jo? Tady pod mostem u zabije, jasně. Já nevím, jak se tam dostanu. To nestínu. No, už tam, už ho sleduje, už je po něm. Když mi tady lezou všichni pod nohy. Ale, mně se to... Možná. Daří. Musím se s ním pokecat. Ty blbče, dělej, pojď si se mnou pokecat, rychle. Ježiš, kam šel ten vůl? Tady stojí. Mission complete, dělej. No. Hurá. Ale poldové furt. Jdou po mně. Já musím zabít zase poldu. To a zrovna žádný auto nepojede. Zákon schválnosti.
No a teď jsem kde? Teď mi řekněte, kde jsem. Abych našel lakovnu. To bude zajímavý teď. Nevím, kde jsem, ale musím jít dolů. To rozhodně. Asi budu v prostředku někde. Já se tam nedostanu. Nebyl jsem nahoře? Kdybych byl nahoře, tak by to bylo ještě lepší. To je široká silnice, tudy nesmím. Furt slyším houkat. Ježíš, já jedu ještě za nima. Teď jsem to objel blbě, já jsem měl jet dolů. To bych tam byl dřív. Ale je to dobrý. Myslím si, že jo. Jo. No, tak to zase vyšlo. Zázrak. Podezřelý. No, že mám 2,3 milionů. Ale furt nestačí. Násobič krát 10. Takže tam jsou tam ještě telefony. Teďka nevím, prostě pojedu takhle doleva. Doleva nahoru bych měl jet. Trošku. A zjistím, jestli jsou ještě telefony v prostředku. Mě to tak vynervovalo, že už ani nevím. A jestli jsou telefony ještě jinde. Tam myslím byly. Teď jdu přes most. No tak teďka už netrfím vůbec nikam. Greek Heights. Jo, už mám šipku. Tak. Tak, jsem tady. Poslední telefon tady. Tady to bylo. Tam byly telefony nad sebou. Tam možná bude, ne, tam už taky nebyl. Ten poslední byl ten, tak to je poslední telefon. Podle mě je tohle poslední telefon. Sleduji ho pěšky. Já jsem to chtěl dojet. Ještě si to přečtu, sleduji ho pěšky. A teď tady nikdo nebyl, tak koho jsem měl sledovat? No aspoň si teda přečtu, co to mělo být za misi. Takže když se tady podívám, Rasta Blasta. Na pláži to nic. Telefon levý dolní nic. Greek Heights. To není ono, po dálnici jezdí, ne. Ne, 200 sekund. Sleduj pěšky dlouhýho Jima. Jimmy oběhne asi 4 šlapky. Jakmile skončí, nemilosrdně ho oddělej. Musíš doběhnout a zmlátit všechny, když... No, tak to bych stejně v životě neudělal, no, tam mlátit nějaký šlapky někde. Pěstí. No, ale horší je, co budu dělat teď, že jo? Když už teďka tady nejsou žádným misem. Tady jsou ještě speciální telefony, které bych mohl udělat. Takže když já si vemu speciální telefon, ten je v... Je něco v Greeku? Není. Není. Takže když já si vemu první speciální telefon, tak to by bylo nastup do Transit Vanu. Mafián má schůzku Rastanem v parku ve Vice Shore. Zbav se asi 10 hajzlů s pistolem, jeho dělej zdrajícího L. Prdela. L prdolo. Tak to se mi asi nepovede. Co je tam dál? Dál tam máme... Dál tam máme druhý telefon. Zlikvidovat několik aut. To bych mohl zvládnout. Takže South Vice Beach před hotelem. Telefon. Vice Beach je úplně nahoře vpravo. Takže před hotelem má být nějaký zvonící telefon. To jsem teda zvědavý. Jo, tamhle to mám trošku vyznačený na té mapě. Asi teda. Tam jsou nějaký zelený a červený věci.
to červen. To je, jak kdyby to někdo udělal v malování, pak to přejel nákladňákem a naskenoval. To je banán nebo telefon, nikdo nepozná. Asi to bude telefon. Prostě musím jít úplně doprava. A prdlajs, to není telefon. To jsou ty telefony, co jsou normálně. Jo, tak to jsou normální telefony. A pak tam jsou červený něco se šipkou. Dojedu k červenému něčemu se šipkou. Puste mě tam. No, tak teď jsem někde. Předpokládám, že jsem na blbý. Ano, jsem. Jsem ještě na druhou stranu. Ještě ty vojáky bych mohl sejmout, ale k čemu mi to bude? K ničemu. Budu mít tank, no, to bude platný. Jestli to přežiju. A ještě mám jeden náboj, no, to je pěkný. Takže tady. Tady ne? To není tady nějaká legenda u té mapy aspoň? Co je co? Ne, proč? Co bych se podíval i nahoru? Ne. Na mapě vyznačíme různé značky, ale nikomu neřekneme a nikam nenapíšeme, co znamenají. No tak já se pustím teda do toho, že pojedu takhle nahoru. Pak zahnu sem. Tady může jít nahoru. A pojedu rovně. Tady si seberu bednu. Machine gun. Jsem jako všechno vystřílel. Ale já nechci tudy na most. To nebude telefon přece někde. No i když může být telefon na hřbitově, tak proč by nemohl být tady, že? Jdu tam. No tady. By mělo něco být, tady akorát jsou koleje, které mě usmažejí. Na ně rozhodně vstupovat nebudu. Tady se to dá nějak přejet motorkou asi rychle. Minule jsem to zkoušel. Stalo se mi to osudným. Takže nic. Tamhle je bedna. Hele, tam dostanu i tudy. Plamenomet nebo raketomet. Raketomet znamená ale jednu věc, že umřu. Sice dost času. Teď se tady motaj. Já mu střelím raketomet do hlavy. Hele. Násobič. Dobrý. Jsem našel násobič jen tak. Jako mimochodem. Tak se můžu jít nechat zavřít. No. Dobrý. No. Super. První rána mrtvej. No ale to, co jsem hledal, to jsem tam nenašel. No takže co teď? Teď nevím, teď ti prostě ta hra nic neřekne. Nedá šipku. Nebo můžu začít prodávat auta. Ale to bych musel vydělat 2 miliony. A tady jsou ještě zelený věci s šipkou. Aha, ty jsou tak rozehnilý, že jsem ani nepoznal, že je to zelená věc s šipkou. Úplně na prd. No teoreticky tam, ale násobič to taky být nemůže.
Teď ta mapa je sama o sobě druhá hra, logická, detektivní. Takže na telefony se můžu vykašlat. Nebo ještě, že bych nějaký zkusil někde. Když se tady podívám. Telefony na úkol. Na mapě jsou vyznačeny červeným telefonem. Aha, hele. Červeným telefonem. No tak to jsem šel dobře, no. Jenže to je někde na pláži úplně, tam jsem ani nedošel. Tak... Jo, já jsem tam nedošel, jsem se otočil, šel jsem pryč. Ježiš, tak já tam půjdu ještě jednou, no. Na pláži telefon. To bych si to taky musel přepnout do hry, abych mohl hrát. Takže znova. Je škoda, že ten raketomet jsem takhle zmrvil a ještě jsem přišel o život a o všechno. Úplně... To tak končí vždycky s tím raketometem. Ještě nemůžu jen tak střílet na prázdnou ulici. Musím ukrást auto, zablokovat to tam nějak. A pak z dálky krásně, v klidu. A tam vykuchat. Tak. Jedu zase blbě, že jo?